můžete vidět pěknou uniformu vládního vojska, kde máme poručíka, který má žluté náramenníky. Jednotku si dal do linie, jištěn americkou armádou, americkým průzkumem. Německý důstojník řekl, že žádná kapitulace neproběhne, že mají zázračné zbraně a že zvrátí průběh druhé světové války ve svůj prospěch. Stále jejich vrchní velitel Adolf Hitler klade odpor v Berlíně. Německý důstojník říká, že nebude kapitulovat žádnému civilistovi, ale stejné hodnosti, jako je on, což je kapitán. Vládní důstojník říká německému veliteli, že Německo už je kaput. Nyní oznámil nový říšský protektor Karl Dönitz, že vůdce padl. Věří ve vítězství Třetí říše. Stalecké mrtvoly a jeden přestíral smrt. Aby jim vypomohl v tom zlomit německý odpor. Kolová obrněná vozidla jsou označení americké armády M8 Greyhound. Nyní už je to příslušníky německé zrádce velice těžký. Můžete vidět, že vojáci opouští své pozice, ale fanatičtí příslušníci SS neustále drží pozice, svůj boj nechtějí ukončit. Američtí příslušníci berou příslušníky Wehrmachtu do zajetí. Velitel jednotek SS již zničený tank. Ošetřuje amerického vojáka, který je zvolen velitelem třetí americké armády. Její šestileté vojáky z celé Evropy. Předtím svým nepřátelům, takže popraví příslušníky SS. Kapitulace německé branné moci. Nyní už je území v rukou českých povstalců. Bych chtěl si ještě vyřídit s německým velitelem to, jak se choval k jeho druhům a že je popravil. Americký velitel se dotazoval, jestli jsou mezi příslušníky Wehrmachtu nějací příslušníci SS. Velitel říká, že je to jenom Wehrmacht.
nyní ušetřili prostor rukou České národní rady. Zajatci jsou odváděni do zajetí a je nastal mír. Nyní je historická ukázka ukončena. Proběhne prohlídka bojiště, jestli zde není nějaká nevybuchlá pyrotechnika. Poté z mé strany budete vyzváni, že můžete jít na plochu, abyste si prohlídli techniku. Zatím vyčkejte, dokud nebude provedena prohlídka bojiště. Nyní můžete vidět nastoupené jednotky, bude probíhat kontrola zbraní.